A autor scénáře Českého století, spisovatel Pavel Kosatík je teď se mnou ve studiu. Dobrý večer. Dobrý večer. Je to náhoda, že se právě dnes natáčely scény z dílu o událostech v srpnu 68? Je i není. Každý ten díl se musí samozřejmě natáčet přibližně ve stejné době, kdy se ta příslušná událost odehrávala, aby to odpovídalo z hlediska počasí a něčeho všeho, ale to dění srpnové se bude natáčet ještě i v září a bude to prostě chviličku trvat. Se srpnem 68 si často spojujeme až ikonické scény z pražských ulic, kterými projížděly sovětské tanky. Lidé v ulicích vojáky vyzývali, ať odejdou. Byly vidět zakrvavené československé vlajky. Jak jste srpnové emotivně vypjaté události pojali v seriálu? My jsme se pokusili o takový trošku jiný pohled. Podívejte, on celý ten cyklus se snaží ty lidi trošku víc, možná než je běžné, vtáhnout do toho, namočit jim trošku v těch dějinách čumák, aby se na to nedívali jenom fotbalovým nebo divácko-televizním způsobem, tak jak jsou televizi někdy vychovávání a vlastně zvyklí, ale aby byli nuceni se cítit na místě třeba to Alexandra Dubčeka nebo v jiném dílu Edvarda Beneše Masaryka a tak. Takže my jsme se tam snažili ukázat třeba ten pro mě podivuhodný a pořád nevysvětlitelný názorový přerod, kdy ti naši vůdcové nebo vůdcové strany z části nedobrovolně, z části pak už dobrovolně do té Moskvy odjeli. Ten národ nebo jeho drtivá většina jim důvěřoval během těch 6 dní, kdy oni v té Moskvě byli. Všude po vesnicích se psala ta hesla Dubček, svoboda a tak. A oni tam vlastně, jak i pan prezident to expresivně dneska nazval, zradili. No, čili jak je vlastně možné, že se dostane politika s národem do takového rozporu? Víte, to je podivuhodná věc a třeba cizinci nebo mladí lidi to nechápou. A podle mě se třeba vysvětlit jedině tím, že oni tam, většina z nich, nemyslím teď Františka Krigla, nejeli bránit tu zem, ale jeli tam jako internacionalisté, kteří sice vadilo to, co dělají jejich sovětští bratři ve straně, ale vlastně se tam s nimi jeli dohodnout. Víte, on i ten Dubček, který ho zatkli, tak oni ho nezatkli se samopalem v ruce nebo na útěku z toho UV. On tam na ně taky čekal. Já to teď nemyslím jako výčitku, ale abychom se představili, jaké všechny možnosti ti naši vůdcové měli a nevyužili. Takže je možné takto jednoznačně odsoudit, jako to dnes udělal prezident? Ne, to se mi moc tak odsuzovat, jaký to má smysl. Zase, smyslem toho seriálu není někoho odsuzovat a jiného vyzdvihovat, ale... Tak řekl byste, že selhali tehdejší elity? To bych řekl, ale nemyslím to jako vinu. Mně jde o to, aby každý, kdo tu dobu třeba zažil, nebo kdo ji nezažil, aspoň si umí představit, tak aby přemýšlel, jestli by selhal on. To mně přijde podstatné. A ne to obviňovat Vasila Biláka, že zradil, což je věc jasná už 23 let. A co současné elity? Ty porevoluční za události spojené s okupací Československa byl odsouzen pouze jediný komunistický funkcionář, a to tehdejší ředitel ústřední správy spojů Karel Hofmann, za to, že v srpnu 68 vypnul vysílání rozhlasu. Tak co na to chcete říct? To bychom se teď museli zabývat vůlí a opět této společnosti, nejenom politických elit, k vypořádání s komunismem. Opět nemá cenu podle mě obviňovat politiky, ať si každý občan řekne, co on sám pro to udělal, jestli mu to vůbec ještě vadí, že se tady tyhle ty věci staly. Je možné, že třeba někomu ani ne. Před chvíli jsem mluvila s lotyšským disidentem Aldisem Cilinskisem. Ten právě za osamělý individuální protest skončil na 4 roky v sovětských psychiatrických zařízeních. Jaký význam měly tyto individuální protesty v rámci sovětského bloku? Individuální, ojedinělé, no tak osamocené. Úžasný, zase dneska se to lidem těžko představuje, ale i kdo tu dobu nepamatuje, tak ví, že v tom Sovětském svazu byly ty poměry podstatně drsnější než zde, víte, a on, ten dotyčný pán, se taky mohl zabývat úplně jinou zemí než Československém, například tedy svou vlastní svobodou v ní, a pořád by měl co řešit, a my jsme mu přesto za to stáli, čili je to takové hrdinství, kterého bychom my si tady měli velice považovat a oceňovat je. On nebyl sám, že jo, tam je ten velice zajímavý případ třeba těch demonstrantů na Rudém náměstí, což byla zase, někdo se tomu může vysmívat, že to byla hrstka lidí, ale zase představme si, že je tedy srpen 68, jsme občany Sovětského svazu a že jdeme na to Rudé náměstí demonstrovat. Dnes už je přesně popsané, jak to probíhalo a jak s nimi pak ten režim naložil. Já vám děkuji za rozhovor. Dobrou noc přeju. Na shledanou.